Na konci srpna nás čeká beta Call of Duty Black Ops 6. No a v dnešním videu se opět podíváme zpátky do minulosti na jedno ze starších dílů této úžasné série, a to na Call of Duty World at War. Call of Duty World at War nemá až tak ikonickou hudbu, takže ji ani nebudu pouštět a dám rovnou vyhledat hru. A schválně, jak rychle nám to najde hru, Team Deathmatch tu hraje 51 lidí, ale vsadím se, že to najde hru rychlejc než v novém díle Call of Duty. A tak se i víceméně stalo. Akorát úplně Nightfire hrát nebudu, takže se pokusíme mapu skipnout. Ono Call of Duty World at War hraje zhruba nějakých 500 lidí, konkrétně 499, takže ono to sice najde hru, ale furt to jako nehraje dostatečný počet hráčů, abyste si zahrali prostě ve 12 lidech. To úplně jako nejde, ale i tak si nějakým způsobem vždycky zahrajete. Jen to úplně nevypadá, že by se nám nějaký dva lidi napojili, takže já to zkusím lívnout, zkusím to hledat znova a možná nám to dá tu samou lobby, uvidíme, a nebo mě to napojí někam jinam. Ok, to je ta samá lobby, ale už máme 6 lidí, 7 lidí, už by to možná se mohlo zapnout za chviličku. Já chápu, že lidi úplně nechtějí hrát Roundhouse, ta mapa jako stojí za nic poměrně, ale hej, aspoň si zahrajeme. V podstatě Call of Duty World at War byla taková jako čtyřka akorát zase z druhé světové války. Tím pádem tu máte vlastně, wow, shit, ok, týpek už si vzal tank. A kempítám se z té gečem a connection interrupted, ej, vypadá to, že to spadne, a nebo že bude migration host. Jedno z toho. Ok, spadlo to úplně, let's go, ale zahrajeme si Team Deathmatch na makinu, což je super mapa. Bez tanků, bez kravin. Fakt jako dobrá. A jak už jsem říkal, Call of Duty World at War je vlastně taková Call of Duty 4, akorát z druhý setový, a s tím rozdílem, že tady máte tanky volně dostupný na mapě, prostě zapne se vám hra, vy si můžete nasednout do tanku a zabíjet prostě lidi a tím mít killstreaky. To je asi taková jako nejvíc na nic věc v této hře. Jinak jako World at War za mě osobně by si zasloužila remaster daleko víc než jako 4, protože mi ta hra přijde zábavnější, ať už ten single player, který vlastně šel hrát poprvé i v koopu, tak i ten multiplayer, ty zbraně mi přijdou zábavnější, ty killstreaky jsou zábavnější, že tu vlastně máte UAVčko, airstrike a psy, což je daleko lepší než airstrike a nějaká helikoptéra z jako 4. Tak schválně, jako máme konekci, mám 3 čárky, pecka. OK. To je vlastně jediné, co mě taky jako štve na těch hodně starých Call of Duty, což už jsem myslím, že zmiňoval u Black Ops jedničky nebo dvojky. Teď si nejsem jistý. Nice. Final kill come, cashby. First blood jsem chtěl říct. Ale co mě štve u těch starších dílů Call of Duty je ta konekce. Vy si vlastně jako nezahrajete moc normálně kvůli tomu, že prostě to vybere nějakýho random hosta, ani nevím už podle čeho se to vlastně dneska vybírá. A vy díky tomu máte nějaký 2-3 čárky, jestli vůbec. A to můžete mít optiku klidně jakou chcete, můžete mít jakýkoliv připojení chcete, ale prostě si nezahrajete normálně, nebo nebudete mít normální připojení. Dokonce je to horší, i než jako to, že skill-based matchmaking nás rozdělí podle statistika, ne podle připojení, tak i tak tady to připojení dokáže být horší, což jsem nikdy jako nemyslel, že jako řeknu, ale bohužel je to tak. To odezva je tady fakt jako z 90% úplně neskutečná. Jako já vím, že jsem před chvilkou říkal, že ta World at War by si možná sloužila víc remaster než jako 4, a z části je to pravda. Ale tak trošku jsem se neuvědomil, že ty mapy tady jsou fakt jako otřesný. Jako 4 má teda jako daleko lepší mapy než World at War. To je jako 100% definitivně určitě. Neříkám, že tady jsou jako vyloženě nejhorší mapy na světě. Ale jsou takový buď to strašně jako velký, roztahaný, anebo hrozně chaotický. Jako tak trošku i nechápu, jak se jim vlastně povedlo z tohle potom udělat Black Ops 1.
Protože Black Ops 1 je úplně prostě top, jedno z nejlepších Call of Duty. V podstatě to vyšlo z týhle kraviny. Uvodovká kraviny. Tak. Jedno jsou zakemplený vzadu na spawnu, no, což je úplně jako nejvíc super. Takže já se pokusím obejít. A mám takový pocit, že se mi to možná asi úplně nepovede. Určitě ne, jsem P40 na takovou vzdálenost. Brokovnický asi úplně taky ne. Asi bomba. A ta konekce prostě, já do ní střílem, ale nic, protože mám prostě 3 čárky. A jelikož proti všem týmu je host, tak prostě má psy, mají všechno, protože prostě střílej a zabíjej, jo. Aha, týpek má aimbot hot, nice one. Dobrý, taky jako fajn, no. Super, takže hrajeme proti týpkovi, co má aimbot. No, já bych to těm lidem asi ukončil s tím, že prostě Call of Duty World at War je fajn, je to jako fajn kotko, řekl bych, že je tak nějak stejně dobrý jako K4, až na ty mapy, které tady fakt jako jsou naprosto otřesný, včetně i těch, kde máte tanky, to prostě je naprosto nesmysl, ale kromě toho je to fajn, super hra. Jenže dneska minimálně na Xboxu se prostě hrát nedá, protože ono to sice ukazuje, že to hraje 521 lidí. Což ale není pravda, reálně to hraje 55 lidí, takže vy si sice zahrajete, jednu maximálně dvě lobby vám to jako vystřídá, ale nemáte šanci si v podstatě normálně zahrát, kvůli tomu, že v té hře prostě nefunguje připojení a dává to hosta serveru někomu úplně random, který jako jediný prostě byl 4 čárky a jak vidíte všichni ostatní 3 až 2, to je prostě tragédie. Tím pádem ten, kdo je host, tak má pochopitelně obrovskou výhodu, protože prostě když střílí do někoho, tak opravdu do toho člověka střílí a není to tak, že prostě polovina střel jde vedle. Takže jo, to je takovej hlavní rozdíl a jak jste minulou hru mohli vidět, tak to jsou i cheatři, jako třeba tady týpeček. Naprosto legit. Takže v podstatě díky tomuhle se Call of Duty World at War bohužel dneska už hrát moc nedá. Hlavně teda kvůli tomu připojení, protože to je fakt tragický. A jsou týře i cheatři. Na Xboxu, na konzoli, hru hraje 55 lidí a z toho prostě týp, 67 teda pardon už, a z toho týpek prostě má potřebu cheatovat. Takže takhle. Každopádně, jak už jsem říkal, hra je super, hra se dá zapnout, najde vám to lobby a trošku si zastřílíte. Ale asi to úplně nebude ten zážitek, který byste nějak extra chtěli nebo po něm toužili. Takže úplně nedoporučuju si dneska v Call of Duty World at War zahrát, protože si prostě už bohužel pořádně nezahrajete. Ale třeba takovou Black Ops 1 si zahrajete pořád ještě jako úplně perfektně, takže spíš bych doporučil tu než Call of Duty World at War, který je bohužel v podstatě dneska nefunkční, lomeno mrtvý. Tak jo, já doufám, že se mi povede z toho něco sestřílet, aspoň trošku adekvátního, aspoň trošku k něčemu, že to video bude. Pokud ne, tak sorry, ale snažil jsem se najít nějakou normální lobby, kde by to prostě fungovalo, jenže ono to nefungovalo nikde, takže to je asi prostě aktuální stav Call of Duty World at War po 18 letech vlastně, nebo 16. Tak jo, já vám moc krát poděkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběrat takovýhle ty věci, však to sakra všichni znáte, mějte se krásně a zatím čus.